Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Chtěl jsem si trochu udělat jasno v tom, jak náš stát hospodaří a jestli směřuje k bankrotu, anebo je naše země naopak ekonomický premiant, jak se ještě před pár lety říkávalo. Nejlepší odborník na toto téma je šéf Národní rozpočtové rady Mojmír Hampl a on tedy současnou situaci rozhodně nechválí. Pojďte si poslechnout základní vhled do hospodaření České republiky. Kdo mě chcete podpořit, pojďte na herohero.co/Petr Horký, kde získáte videa přednostně, bez reklam, k tomu bonusový obsah a řadu dalších výhod. Zaklikněte si odběr pro další pokračování tohoto podcastu a teď už poslouchejte, jak si naše země ekonomicky stojí. Předseda Národní rozpočtové rady státu, pan Mojmír Hampl. Dobrý den, díky, že jste přišel. Dobrý den, děkuji za pozvání. Neobyčejně si toho cením, protože po té, co jsem přečetl tyto dvě knihy, Vyčerpání zdrojů a Pro Čechy je nebe nízko, pojďme chtít víc, tak si myslím, že vy vůbec nemáte strach říkat, co si myslíte a tak, jak se vám to jeví, úplně bez ohledu na to, co si myslí ostatní lidi. Ne, to opravdu ne. A musím říct, že já si opravdu vážím toho pozvání, protože rozhovoru jako je tento s člověkem, který toho tolik cestoval a tolik viděl, tak to já nedělám zase až tak úplně často, takže o to víc jsem navnutý, jaké vlastně budou otázky, o čem se budeme bavit. Tak já se vás pak na konci zeptám, jestli očekávání nebylo zklamané teda. Víte, pro mě jedno téma rozhodně, když jsem okamžitě věděl, že s vámi chci mluvit, to byla tahle ta kniha, Pro Čechy je nebe nízko, a tam se možná potkává moje cestování bez ohledu na to, co jste nacestoval vy s vašima myšlenkama, protože mě cesty dovedly k tomu, že Česká republika je parádní země pro život a že Češi jsou jako dost v pohodě lidi, pokud si to sami nebudou kazit. A docela narážím, ale řekl jsem si s váma, abych si mohl notovat. No já tady budu přikyvovat, aby to bylo pořádně vidět, tak pořádně budu přikyvovat. Já dokonce tam v určité nadsázce říkám, že možná jeden z nejlepších a vlastně nejefektivnějších veřejných videových programů by bylo každého Čecha poslat na cestu okolo světa, jenom aby viděl, kde vlastně žije, jak je to skvělá země k životu ve srovnání se vším ostatním. Jo, takže jo. To já samozřejmě strašně souhlasím, ale člověk si musí zase uvědomit, musí mít nějaký odstup, musí si uvědomit, že ne každý tu zkušenost má, ne každý má tu možnost srovnání a že tím pádem může působit takováhle věta, kterou vy říkáte, nebo kterou já říkám, může na některé lidi působit trochu arrogantně, namyšleně, tak jsem to já nemyslel. Jenom prostě ze všech těch cest mám úplně stejný pocit. Prostě skvělé místo pro život, u kterého si to jenom neuvědomujeme, nepřipouštíme, což vede, má to takové jako nepříjemné důsledky, že si myslím, že když pak o některé věci přijdem, tak vlastně si je uvědomíme, ale v okamžiku, kdy vlastně si nejsme schopni vybavit, že jsme si užívali to, že byli tak dobré, jo? Tak najednou o ně přijdete, pak vidíte, že to je mínus, ale nebyl jste si schopen užívat ty plusy do té chvíle. Jo? A to je prostě něco, co si myslím, že je trochu český. A strašně bych chtěl pomoct tomu, aby to tak nebylo a zároveň nevím jak, protože já jsem taky normální Čech, úplně s normálníma českýma instinktama, takže vlastně nevím, jak to těm svým kamarádům i patriotům vlastně předat. No. Pojďme to zkusit vzít, vy jste expert ekonom, opravdu jako, myslím si, že málo lidí zná tak hluboce jako českou ekonomickou situaci i jako ve vývoji minimálně za posledních 20 let. Byl jste viceguvernérem České národní banky, myslím si, že ten vhled máte opravdu hluboký. Tak první jenom pojďme si říct, jak na tom je Česká republika ekonomicky třeba těch posledních 10 let ve vztahu s tím okolním světem. Z toho možná vyplynou nějaké ty jako dobré informace. Posledních 30 let, jak na tom jsme, přestože si to jako Češi neříkáme a shodou okolností to tam v té knižce i píšu, tak my jsme určitě posledních 30 let zažívali ekonomicky z hlediska rychlosti bohatnutí nejspíš nejlepší 3 dekády, jaké vůbec tahle země geograficky vzato zažívala za posledních několik set let. Když to vezmete, tak je to opravdu vlastně mimořádný úspěch. A my, znovu říkám, my ponoření vlastně uvnitř té polívky, tak vlastně nejsme schopni jít na ten sporák a podívat se, jako co se tam vlastně vaří, protože jste uvnitř, ale když se potom bavíte s lidma, kteří se na to dívají, na nás se dívají zvenčí, tak vlastně říkají, že jsou jenom dva příklady
skupin zemí, které zažily něco jako opravdu obrovsky rychlé přibližování životní úrovně těm zemím, které se považovaly za bohatší. A to je vlastně východní Asie po druhé světové válce. Mm-hmm. A potom střední a východní Evropa, nebo větší část střední a východní Evropy, netýká se to samozřejmě zdaleka všech, tak nebudeme mluvit ani o Bosně, ani o Ukrajině, po pádu komunismu. A my jsme vlastně v té druhé skupině zemí ještě hrajeme prim, že jsme zažívali to bohatnutí vlastně z vyšší úrovně a občas trochu rychleji než ostatní. Takže pro mě je to něco jako absolutně nesamozřejmý zázrak, jako v kontextu historickém a i v tom kontextu geografickém. Jediný problém je, že si to neumíme užít. No? Chviličku ještě budu se ptát na věci, kde si myslím, že budeme chválit, a pak to jako rozetrem. Já teď řeknu svatokrádežnou věc. Jestli jsme někoho naštvali už tím, co jsme řekli, jakože prý bohatli, já na tom tak nejsem, tak teď řeknu něco, za co mě úplně jako asi zaříznou. Mně dokonce přijde, že ani u nás není jako zas tak velká daňová zátěž. Není, že ne? Není a není u nás, a za to vám budou taky chodit hejty, mě chodí standardně, a u nás opravdu není ani tak obrovské riziko pádu do chudoby jako v řadě jiných zemí, ani tak velká míra chudoby jako v řadě jiných zemí. A zase, aby to člověk ocenil tohle, to, co říkáme, nebo přijal, tak strašně potřebuje srovnávat, protože dokud žijete uvnitř, tak my se pořád srovnáváme z hlediska bohatství nikoli absolutně. Jako srovnání celosvětové vlastně nikoho nedojme. Jo? Když řeknete, že jsme i po těch hrůzách, které zažila tahle země ve 20. století, a zažila jich teda požehnaně, opravdu požehnaně. Jo? Dvě okupace, nástup nacismu, nástup komunismu, vyvlastňování, naprostá změna demografická, naprostá změna prostě skladby obyvatelstva, emigrace, měnová reforma, no hrůzy, které si Američani neumí představit za žádných okolností. Tak když si představíte, co my jsme v tomhle zažili, tak jako s tím vším jsme pořád prostě dneska v té pětině nejbohatších zemí světa a pořád ještě ty bohatší doháníme. My pořád jsme ještě v tom stavu, že doháníme. Rosteme rychleji než oni. Rosteme rychleji než oni. Prostě v tom pelotonu, jako kdyby se posunujeme kupředu. Takže až do toho, vlastně až do nástupu covidu, to skutečně platilo, že jako země, které nám vždycky historicky připadly, že musí být nutně jako bohatší než my, Itálie, Španělsko, Portugalsko a tak dál, tak s těmi jsme, tak jak si říkají ekonomové, on par, tak s těmi jsme tak na stejno, případně nad nimi, a prostě téměř vlastně srovnatelní s Francií. My máme takovou geografickou nepříjemnost, že na našich hranicích jsou pak ti úplně nejbohatší v celé Evropě, a vlastně z hlediska i veřejného prostoru a vůbec vizáže takové ty nejkultivovanější země, jako Německo, Rakousko, takže my máme to nejkrutější srovnání, samozřejmě. A samozřejmě ta aspirace, ta způsobuje ten nepříjemný pocit. A ona bohužel způsobuje, ona vlastně způsobuje dvě věci. Aspiraci, jako to, že chcete imitovat a přibližovat se, a způsobuje frustraci, jako když vidíte, že to přibližování není tak rychle, jak jste si mysleli. Ale ono tam je. A ať byste se to jako subjektivně vnímali jakkoliv, tak prostě objektivně řečeno přibližujeme se, ale znovu říkám, lidi se prostě neporovnávají jako v tom globálním kontextu. Říkám, nedojme je, když jim řeknete, jsme bohatší než prostě 80% obyvatel této planety. Oni se porovnávají mezi sebou. No. A čím víc jste uzavření prostě v té, jak tomu říkají Angličani, nám říkají, vy jste uzavření v té salátové misce obklopení horama, vy máte island mentality, vy máte jako ostrovní mentality, stejně jako my, proto si tak rozumíme. Když máte ještě víc jako tu tendenci dívat se víc dovnitř než ven, tak o to víc se srovnáváte prostě uvnitř a porovnáváte se sousedem. A když prostě ta země bohatne jako celek, když je to průměrné bohatnutí, tak vám strašně jednoduše se vám může vzniknout optický klam, že je to prostě samozřejmě, prostě se to přece týká všech, jo. Přece soused má taky už dvě auta, soused má už taky, jo, a už má taky to, tak přece to je automatický.
A to relativní srovnávání s těmi, kteří jsou bohatší, a těch bohatších je vždycky v každé společnosti mít, to je normální matematika. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Potom vede k tomu, že máte pocit, jako že vlastně něco se nevyvíjí dobře, ale ono to může být jako jenom o tom relativním srovnání vás a toho zbytku lidí v té komunitě. A vy mezi tím si neuvědomujete, že prostě celá ta skupina vám takhle jako odbíhá v dobrém slova smyslu od celého toho zbytku světa. Jo. A tohle je samozřejmě problém celosvětový, že tohle srovnání neumíme, ale my Češi si to umíme ještě jako nepřipustit a si to ještě zhnusit jako něco, co je jako pěkný. Tak a jdeme do té salátové misky. Vy jste šéfem Národní rozpočtové rady státu. Národní rozpočtová rada České republiky, ale tak ano. Je to stát. Tak. Ne. Děkuji za tu opravu, buďme pregnantní v názvu. Funguje to tak, že vy tedy jako jste orgán, který, vy vedete orgán, který dohlíží na to, jak ta naše vláda s těmi našimi penězmi zachází a jak plánuje, že s nimi zacházet bude. Říkám to správně? Já, když jsem se díval tady okolo na šanony, které tady máte, tak si říkám, že vás nepřekvapí, že použiju slovo auditor. Jo? No. Že je někdo, kdo má dávat palec na to, jestli ta čísla jsou vlastně v pořádku, jestli to, jak to účtuje ten účetní a ten finanční ředitel, jestli jsou to pravá čísla v pořádku, anebo jestli jsou takzvaně fake. Mm-hmm. My máme být ti, kteří dávají ten palec na to, že čísla o dluhu a deficitu jsou skutečně ta, která vláda říká, bez ohledu na to, která je to vláda, bez ohledu na to, kdo je ve vládě a kdo je v opozici. Takže tento typ auditora jsme a zároveň jsme ta instituce, která má za úkol se dívat za horizont toho běžného volebního cyklu. Prostě má mít dlouhý horizont a má přinášet, ať už té politické elitě nebo té veřejné debatě, má přinášet prostě pohled na období, které ti politici logicky jako neřeší, protože je to zajímá do příštích voleb. Takže tomu se říká ta dlouhodobá udržitelnost, fiskální, rozpočtová udržitelnost toho systému. My vlastně máme být ti, kteří, my máme být, já tomu vždycky říkám jako alarm v tom letadle, který říká jako nejsme na bezpečné letové hladině, pozor, máme se vracet jako naspátek na tu bezpečnou hladinu, protože často se utopíte jenom v těch posledních 5 minutách toho letu a toho přiblížení, ale jako vy potřebujete prostě ten dlouhý horizont. To máme být my a zároveň máme i ambici, to bych řekl jako pod mým vedením. Když už říkáme, co je případně špatně, tak dát i nějakou radu nebo doporučení, konkrétní doporučení, co by se mělo nebo mohlo dělat, aby to nebyly takové ty hraběcí rady. No, máte to tam blbě, jo, ale jako i něco k tomuhle dodat. Ale na druhou stranu musím říct úplně upřímně, zákonodárce rozhodl, že my jsme teda hlídací pes, který nemůže moc kousat, respektive téměř vůbec, až do nárazu na dluhovou brzdu, možná se o tom budeme bavit. My jsme spíš ten pes, který ještě tak my umíme zaštěkat. No a to štěkání je nesmírně cená věc a to, že tu existuje opravdu jako významná organizace, významný úřad, který kouká za ten horizont toho volebního období, považuji za nesmírně důležité a do jisté míry uklidňující, obzvlášť když si pak najednou jako z novin přečtu, že teďka teda to vaše pracoviště vydává docela silné alarmující zvuky. To pípání o té letové hladině, tak to mám pocit, že jako hulákáte docela nahlas a zaplať bámu za to. Ale oprávněně. Já, když jsem nastupoval do rady, tak jsem si ani nemyslel, že jako ty přístroje budou takhle blikat, takhle rychle. Jo? To jsem si myslel, že máme přece jenom ještě nějakou chvilku před sebou, protože my jsme zase za těch 30 let, když se vrátíme k tomu nadhledu, my jsme prostě z hlediska finančních trhů, my jsme ty 3 dekády byli opravdu super nudná země. Krásná, prostě furt to šlo nudná země. Furt to šlo nahoru, ratingy se zvyšovaly, my jsme bohatli. Malý zadlužení celkem. Malý zadlužení, malé deficity, měnová stabilita, nízká inflace, vlastně pohodová země, které chcete půjčit. Jo? Která navíc ještě ani tolik půjčit nepotřebuje, protože se nezadlužuje. A to je, já říkám, to je z hlediska třeba čtenáře Financial Times nebo Wall Street Journal. Nic nechcete tolik, jako pocit, že se tam o té zemi nebude psát. Jo. To je vítězství hospodářské politiky nad vším, když se tam o ní nepíše. Když se píše o zemi naší velikosti na první stránce Financial Times, tak většinou je to problém. Je to většinou velký problém. A my jsme tohle měli... A teď jsme, a to je to, co my vlastně cítíme v radě, my jsme teď v nějakém přelomovém období, kdy ne, že už je všechno špatně, ale jsme na nějaké trajektorii, která hrozí tím,
že to bude hrozně těžký už vybrat. Jo? Takže to letadlo teď jako míří do toho kopce. Ono padá prostě z té bezpečné letové výšky, padá vlastně rychleji, než padají ty letadla ostatní. Ne, že by všude ostatní země v EU byly skvělí piloti. Jo? No, kolísají všichni. Je to. Ale my vlastně teďka klesáme rychleji a to je a vlastně podle čísel, které jsme ukazovali my letos, tak klesáme dokonce nejrychleji ze všech zemí EU. Na to vůbec není nikdo zvyklý. Jo? A zejména z těch zahraničních ratingových agentur, mezinárodních institucí, věřitelů, analytiků, oni nejsou na tohle u nás zvyklí. Je to prostě něco, co za těch 30 let nemá vlastně jako žádný precedent. A proto je to tak jako nebezpečný, protože my vlastně nevíme, v jakém okamžiku nastane ten pád, jako protože já vždycky říkám, že já prostě to neumím jako rozumně vysvětlit, protože my máme jako ty hezké paralely, letadlo, skály a tak dál. Akorát, že u toho rozpočtového hospodaření vy nikdy přesně nevíte, kde ty skály jsou. Vy víte, že nějaká hladina je bezpečná a víte, že nějaká je super nebezpečná. A když se začnete pohybovat k té super nebezpečné, tak to není tak jako v letadle, protože vy lítáte, že máte aspoň ještě na horizontu nějaké zdání prostě toho, že tam jsou ty baráky a že tam jsou nějaké kopce, že aspoň můžete ještě za ten knipl chytit. V tom je to ve finančnictví zrádné, protože vy dlouho jako nevidíte nic a potom v jednu chvíli je to takhle před váma a už s tím nemůžete dělat vůbec nic. Už nemůžete vůbec udělat žádný manévr a srovnat to, protože v tu chvíli je to přesně před váma. To je ve chvíli, kdy vám prostě finanční trhy řeknou jako sorry, ale my už vám dál nepůjčujeme. Podobný příběh zažívají i bohatší země. Možná jako vaši diváci zaznamenali tu neuvěřitelnou story prostě nástupu a odchodu britské premiérky Liz Truss, která přišla se slibem, který znamenal naprostou destrukci veřejných financí a po 45 dnech odešla s ostudou, protože ani Velké Británii, této bohaté zemi, nebyly trhy schopny odpustit takovýhle plán, který byl naprosto nedůvěryhodný. Jo? Takže to je potom, ono to přijde najednou. To prostě je tak bum. A v tom je to zrádné, protože mě se vždycky pořád všichni ptají, a kde to teda je? Tak když říkáte, tak to bude teda za chvilku, a kdy to teda přesně bude? Já říkám, to není o tom, že já vám řeknu přesně ten okamžik. V okamžiku, kdy to nastane, tak už s tím nemůžete nic dělat. Já to nechci politizovat, ale jednu věc musím zmínit, a když tak řekněte, že nechcete do ní vstupovat, protože by to mohlo být politicky problematické, to není záležitost jenom této vlády, ne. To je příběh té minulé vlády. No, primárně je to prostě nějaká změna v tom našem mentálním nastavení v covidu. Teď zase, já na hejty jsem zvyklý, takže tak jdeme, v pohodě. Tak v tom případě to můžeme rovnou jako rozbalit úplně. My jsme si jako Češi teprve v covidu poprvé vyzkoušeli, co to je jako žít, nebo pracovat třeba na takových 50 až 75% výkonu a zároveň mít většinu populace, která za to dostává celou odměnu. Ano. To jsme my tady nikdy nezažili do roku 2020. Nikdy. Mm-hmm. My jsme prostě země, ve které léta vládla kultura práce. My víme, že nemáme žádné zdroje, že nemáme nic, co nám padá z nebe, že věděli prostě jsme. Se chodí do práce. Věděli jsme. A za práci jsou koláče. A mně se zdá, že prostě v tom roce 2020 jsme, a to já říkám jako člověk, který pracoval v superkapitalistické společnosti poradenské KPMG, a i tam jsem to viděl, že prostě najednou jako tak home office, kdy chceme a porady, tak to nějak jako zorganizujeme a jo, dobrý, tak klient na to, no tak klient jako vlastně teďka jako úplně nechce, no hlavně, aby se fakturovalo. I tam, a to vůbec nemluvím o jiných sektorech, jako bylo vidět, že prostě to, že můžeme jet na 3/4 plynu a funguje to, je strašně velká jako mentální změna. Jo? Ale velmi negativní, to je obrovský problém. No jasně, to protože je... vy to potřebujete nějak financovat. Financujete to jako na dluh, když se na to půjčujete. Musíte to nějak ufinancovat, nic jiného vám nezbývá. A vlastně, když si na to ale zvyknete, tak je to hrozně pohodlný. To je jako, když budete prostě aktivní odborář a přijdete ve firmě mezi lidi a nabídnete jim program, chci, aby se zdvojnásobily mzdy a aby pracovní doba byla poloviční, no to budete mít určitě strašně velkou podporu, jo.
A ono to, to, ta zrada v tom je, že ono to na chvilku bude fungovat. Jasně. Ono to na chvilku půjde. Ale pak už to nejde pak vůbec. Už to nejde vůbec. Jo. A my vlastně varujeme před tím, že jako ta, ta dráha toho letu se tak prudce jako změnila, že pokud se nevrátíme nějak naspátek, tak nebudeme, nebudeme umět v nějakém okamžiku to udělat bez ničeho, co je jako strašně, strašně, strašně bolestné. Jo? A my jsme tady vlastně proto, aby jako k tomu infarktu nedošlo. Jak říkám, my jsme tady jako ta prevence. My máme říkat, jako, že se má chodit běhat a cvičit a nemá se to vypírat. Tak to člověk říká i sám sobě, tak je to jako vždycky neposlouchá. Ale jako, když je pak infarkt jako na, na obou komorách, to už je prostě hrozně pozdě. Jasně. Jo? Víte, během covidu mě překvapilo, a tak jsem s toho byl takovej vedle, říkal jsem si, tak něco já vnímám špatně. Dřív, když se debatovalo o rozpočtu, tak pomalu každá miliarda hrála roli. A najednou, stovky milionů. No, a najednou milionů. Za covidu se řeklo 50 miliard tam. Miliard a já jsem říkal, aha, roli, tak no. My máme asi mnohem víc peněz a já jsem byl nějaký úzkostnej předtím. No. Jak to je s tím? To je ten bod. A to si myslím, že vlastně velmi falešně a já bych řekl nezodpovědně vlastně do hlav Čechům nadspala ta minulá vláda. Že vlastně řekla, tak proč se tak uskromňujeme? Vždyť to přece jde udělat jako minus 100, minus 200, minus 300 a nic se neděje. A řekl bych, že spousta lidí si řekla přesně tohle. Tak, takže my jsme vlastně celou dobu, my jsme mohli jako spotřebovávat víc a jenom jsme se zbytečně prostě, jenom jsme si zbytečně odebírali od úst, jo. Mm-hmm. A to je podle mě ta mentálně největší potíž, jako kterou jsme prošli, protože my to teď neumíme zastavit. Jako, a když jste třeba ve sněmovně, kam já často chodím, to k tomu přesně jsem tak jel. Prostě, tak vidíte, že ta mentalita se tak strašně změnila i mezi těmi politiky, to mě leká. Že není nikdo, kdo by jako najednou říkal, počkejte, musíme brzdit. Tehdy to bylo tak, za minulé vlády to bylo tak, že byla prostě, že byla vláda, která tohle v Češích objevila, jako ten kus toho černého pasažérství, že by to vlastně jako chvilku jako na ten dluh šlo. Jasně. A byla nějaká opozice, která říkala brzděme, jo. A teď jsme v situaci, kdy ta stávající vláda neumí zastavit to sesouvání toho svahu, jako vlastně všichni se tam sesouváme spolu s ní. Ale jako ta opozice říká, a my se chceme sesouvat ještě rychleji. Tam už není nikdo jako ten brzdící element, jo? Je to je průšvih, ale to je strašný průšvih. A to je prostě něco, co nemá, znovu říkám, jak se bavíme o věcech, které mají precedent, nemají. Tohle nemá v českých moderních dějinách vlastně žádný precedent, protože i za doby komunismu český bolševik se zdaleka nezadlužoval tak, jako ti ostatní okolo. Proto my jsme taky měli nekonečně větší příležitost dělat spoustu transformačních kroků a rozhodnutí tady, autonomně, protože my jsme nepotřebovali žádné zahraniční věřitele, my jsme nepotřebovali pařížský klub, my jsme nepotřebovali pořádné negociovat s někým, kdo vám půjčuje peníze, anebo od koho chcete odpustit nějaké staré dluhy, jako Polsko a Maďarsko. My jsme prostě do toho šli jako suverénní země v tom finančním slova smyslu, od nikoho nic nepotřebujete. Jo? Takže i za toho bolševika to bylo takový, že sice jsme byli o něco málo, jsme měli možná méně přístup jako džínám zahraničním a zahraničním nahrávkám, které jsme si pak jezdili kupovat do Vespremu a Šilfoku jako do Maďarska. Ty byly jako na dluh, ale měli jsme tu větší autonomii. A my vlastně nemáme moderní zkušenost s tím, kdy by se otočil totálně pohled finančních trhů na tu zemi a řekl, bacha, tam už to jako smrdí, tam už je to nepříjemný, to už musíte jako opatrně. A v tom, že by prostě byla celá politická elita, která vlastně to vidí stejně a jenom říká, jako stejně se to nedá zastavit. Jo? To je úplně nový. To je vlastně nová realita. Proto my vlastně varujeme, protože já jsem si třeba myslel, že budeme schopni aspoň trochu s tím kniplem jako pohnout, ale vidím, že je to hrozně obtížný a že ta obtížnost zdaleka není jako na té politické lidi, na nás, na voličích, protože my nechceme jako platit větší daně v žádném případě a v každém případě chceme jako nějaké větší vládní výdaje, jo? Všichni. No jo, ale to prostě nejde furt. No. To je, tam, a teď jste mě teda docela vyděsil, protože čert vím, co si já myslím o tom, když čtu v novinách, jak se háže vzduchem s miliardama. Ale tohle jsou trojčlenky. A jestli, že se na to zvykli politici, jestli, že se na to zvykli představitelé státu, že jako je neleká, když se jako sem tam pošle miliarda, 10 miliard navíc mí, tak to
To, jako, to znamená, že to letadlo klesá, ale piloti popíjí společně s pasažérama a říkají, co otevřeme teďka, místo toho, aby prostě seděli v kokpitu a řešili. Ještě, pojďme ještě trochu níž, jo. Jo. Tak, je tam spotřeba, je tam vyšší. A... Tak jo, tak pojďme, promiňte, povídejte. Ne, a teď samozřejmě bychom mohli vést velkou intelektuální debatu o tom, kde to vzniká. Jestli je to jako otázka poptávky, to znamená nás jako voličů, nebo nabídky, to znamená těch lídrů, kteří to mají vést, nebo jako jestli jedni utvrzují ty druhé v tom, že vlastně se to dá vydržet. Já bych skoro si myslel, že tak, jak vždycky v dějinách, je to dost o leadershipu, jo? Jako, že můžete přinést prostě i něco celkem nepopulárního, ale vím, že my jako Češi jsme po těch třech letech, čtyřech letech, jsme v takovém stavu, že jako vlastně nechceme moc slyšet špatné zprávy o těch našich. Jako v zásadě chceme slyšet, pokud přichází nějaké špatné zprávy a všechno to vzniká mimo nás, mimo prostě tu naši salátovou misku, zalíme to nějak penězma. Ať co nejvíc udržíme všechno, co jsme tady měli do této chvíle a ať se nemusíme jako nějak přizpůsobovat. Jo, to vlastně teďka chceme slyšet. Pravda, já si vzpomínám, ať si o Václavu Klausovi myslíme kdokoliv, cokoliv. Jeho věta, musíme si utáhnout opasky, byla tehdy na začátku 90. let obecně akceptovaná. Tak jo, teď se všichni nějak jako zakousneme a ono to brzy bude dobré nebo rozhodně lepší. Teď by to chtělo někoho, kdo by něco podobného dokázal říct a obhájit si to. A já mám pocit, že tam je obrovský strach těch politiků, že tím definitivně ztratí voliče a tak nemají odvahu to říct. A já myslím, že máte naprostou pravdu. Například stávající ministr financí, pan Zbyněk Stanjura, kterého já si cením, jo, opravdu, myslím, že to je člověk, který jako proporce toho problému jako dobře chápe, tak má jednu větu, která si myslím, že je hluboce pravdivá. On říká, všichni, kteří nabízeli zvýšení daní před těmito volbami, nebyli zvoleni do poslanecké sněmovny. Mm-hmm. To je hluboká pravda. To je hluboká politická pravda. Jo? Takže platí to, co vy říkáte. A to srovnání s těma 90-kama je vždycky, já bych řekl, takové instruktivní, ale je tam velký rozdíl. Já myslím, že to naše mentální nastavení je jiné. Já si začátek 90-tak pamatuju a na rozdíl od řady jiných, já 90-ky považuji za dobré období jako našich dějin. A v 90-kách to bylo přece tak, jakože jsme byli mnohem chudší, ale s mnohem pozitivnějším očekáváním ohledně budoucnosti. Říkali jsme, my odcházíme od toho špatného a teď už to bude jako jenom lepší. OK, jestli to něco stojí na začátku, fajn, snesem to, ale přece určitě jdeme do lepší budoucnosti. Mimochodem to byla pravda. Byla to pravda, jako naprostá pravda to byla. Zatímco teď je to jinak. My vlastně jsme mnohem bohatší, my jsme prostě velmi bohatá společnost, ale to, co chceme, je jako udržet to bohatství za každou cenu, i když si budete muset pořád půjčovat na to udržení té stávající spotřeby z budoucnosti, protože dluh není nic jiného, než že si půjčíte z budoucnosti a spotřebováváte to dneska. V budoucnu vám to bude chybět. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Takže my jako radši obětujeme tu budoucnost, aby jsme udrželi ten dnešek, protože vlastně té budoucnosti stejně moc nevěříme. Ona stejně jako asi bude horší. Takže to bohatší lidi, kteří míň věří v budoucnost, je úplný opak toho, co tady bylo v 90. A tomu se samozřejmě ta politická elita přirozeně jako přizpůsobuje. Takže já bych čekal, že bude víc politiků, kteří vám budou říkat teď ceny všeho zařídíme, že bude prostě, jo, ceny všeho budou nízké, nájmy budou nízké a budete mít pivo, bude za míň. Když jako už teda můžeme energie zařídit politicky, tak se bychom nemohli jako ceny všeho jako stanovit vlastně za míň. Teď jako, když to jednou vyšlo, nebo jednou to zafungovalo, jenže ten problém je, že ono to vždycky funguje krátkodobě a vždycky na to dojedete, jo. A já nevím, jak se tomu bránit jinak, než prostě nějakým posledním zdravým instinktem konzervativního Čecha, který nějak ví, nějak tuší intuitivně, že to prostě takhle stejně nejde na dlouho. A tady já vám řeknu, že mám pozitivní zprávu pro vás. Jednu dobrou. Já samozřejmě tím, že jsem ve veřejném prostoru, tak se potkávám s řadou lidí. Řada lidí chce potkat mě. Já potkávám pak řadu lidí, které jako nechci potkat, ale je to součástné práce. Je to tak. A abych vám řekl pravdu, tak já mám pocit, že i v lidech, u kterých byste to neřekli, v lidech, kteří nejsou nejbohatší nebo nejsou jako žádná příjmová elita, v nich je tenhle poslední instinkt. Oni nějak jako ví, že to takhle nejde na pořád. Oni to nějak jako cítí. Ale logicky vždycky vám řeknu, tak dokud se dává, tak prostě... Jo, proč bych si já nevzal? To by bylo úplně iracionální. Jo, úplně iracionální. Rozumím. A to je pravda. A pak jedete, a to je zase to, co jsem se snažil napsat tady.
pak jezdíte jako po zemích jihu Evropy, které zažili spoustu dluhových problémů, a zjistíte, že ti lidi jako v sobě ty instinkty jako mají taky a řeknou vám úplně to samý. No ale jako když se ty důchody zvyšovaly, tak si ho nemám vzít, nebo co? Jo? Takže, takže je to, nějaký ten instinkt tam je a jako vyhmátnout ho a zkusit z něj udělat politické téma možná bude jedna z největších věcí politických této země příštích několika let. Jo? Já jsem udělal to, že jsem si na internetu našel rozpočet naší země, to je volně dostupný materiál, stáhl jsem si... Je to zákon konec konců, takže... To vám je tak strašně zajímavý čtení. Jo, ty kapitoly, kdo má co... Fakt, ale i ty grafy, to je poměrně snadno pochopitelné a myslím si, že... Nebo až jsem se styděl, že jsem to udělal fakt, já nevím, 14 dnů před tímhle naším natáčením a že to nedělám vždycky. Protože to nebylo potřeba. Do chvíle, dokud jsou veřejné finance pod kontrolou, tak to nepotřebujete řešit, to je přesně ono. A můžu vám říct, že jasně furt se mluví, jako kolik peněz z rozpočtu nám zabírají důchody, ale až když jsem viděl jako ten koláč toho českého rozpočtu a teď ten obrovský kus, který zabírají důchody, teď si k tomu člověk vezme ty další mandatorní výdaje, co prostě musíme utratit, musíme zaplatit, jenom aby ta země fungovala. A pak nám zbyl takový, to byl tak... Kousíček, se kterým si jakože můžete hrát. No to je... A bacha, my si dneska musíme půjčovat i na ty mandatorní výdaje. I na ty povinné, i na ty, které jsou napsané v zákoně. To znamená, já bych řekl, i na úplně normální běžný provoz. Jako kdybyste si v rodině musel každý měsíc půjčovat jenom na to, abyste zvládl provoz té domácnosti. Tak v tom stavu my jsme. Tak stát pojďme přirovnat k domácnosti a jsme na tom teda tak, že ta naše domácnost jménem Česká republika utrácí už tolik, že si musí půjčovat, aby měla na nájem, na jídlo, na pití a na základní oblečení. Ano, prostě. Na normální složenky, které všichni bychom brali, že jako zaplatit musíte, aby to jako fungovalo. Čili ne, že si musíme půjčit třeba na nějakou investici na to, abyste si koupili lepší auto, nebo já nevím, na to, abyste předělal střechu a tak. O tom vůbec nemluvíme, jo? To už vůbec na to nemáme, prostě. Ale my vlastně i na to, aby jsme vyplatili ten velký koláč těch mandatorních videů, vlastně potřebujeme v tuto chvíli půjčku. To je vlastně zase nová situace. A ono to pořád vypadá, že nemáme proporce toho problému, takže jako spousta lidí mi pak napíše, no tak dobře, tak zrušte Senát a budeme mít peněz dost. To jsou desetinky procent, o kterých se většinou bavíme. A zrovna Senát jsem moc rád, že máme teda. Ale teď to říkám jenom jako příklad, to je jako jedno jaká instituce, prostě i kdybyste zrušili všechny volené politiky, tak prostě z hlediska toho problému je to tak jako ukápnutí slzy sem do té řeky. Jako jo. To je vlastně něco, co v těch proporcích jsme taky nepotřebovali řešit, protože nás to vlastně netrápilo. Ale my dneska třetinu všech veřejných výdajů dáváme na důchody, ty se valorizují, jdou nahoru, fajn, určitě jako v pořádku, ale vlastně jdou rychleji, než jako ta ekonomika je i tohle schopna financovat. Ve zdravotnictví to sami. Když vezmete všechny zaměstnance veřejného sektoru, víc než polovinu z nich tvoří zaměstnanci školství a zdravotnictví. A dál pokračujeme v reformě, která znamená, že budeme mít ještě víc asistentů ve třídách a tak dál. Neumíme to zastavit, vlastně tenhle pohyb. I v situaci, když si na to půjčujeme. Jo? Když byste si na to nepůjčovali, tak ještě si můžete říct, fajn, můžeme mít jako luxusnější veřejné služby, ale my je jako děláme luxusnější a zároveň ve stejné situaci snižujeme daně. Ve stejné situaci říkáme... Do toho rozpočtu přiteče takže, méně. Tak, čili vlastně ten rozdíl mezi těmi příjmy a výdaji pořád po salámovou metodu, po drobných kručcích zvětšujeme. To je ta potíž. Kdyby se aspoň tohle podařilo zastavit, tak dobrý. A druhý, co by bylo potřeba, zase začít jako ty nůžky přibližovat. Ale ani jedno se vlastně teďka neděje. A znovu říkám, myslím, že běžný volič má pocit, že se v zásadě jako nic zásadního minimálně krátkodobě neděje, že se to dá, že to je jako v pohodě. My k tomu říkáme bacha ne a říkáme k tomu jako tu druhou půlku, pokud chcete, aby tohle fungovalo ještě třeba 20 nebo 30 let, tak vám říkáme 20 nebo 30 let se to určitě nedá ufinancovat a potom zjistíte, co to je lotyšský případ nebo řecký nebo jiný, kdy prostě najednou ta vláda není schopna udat dluhopis, to znamená půjčit si ty peníze, které potřebujete na tu běžnou složenku. To už nikdo nepůjčí. Už nikdo nepůjčí. Už se jí nevěří. A to je pak problém. Už nemá žádné rozumné řešení, protože v tu chvíli jste ztratil veškerou finanční autonomii a suverenitu. Proto já, i když mluvím s lidma, kteří vím, že mě nechtějí poslouchat a říkají, pane Hample, prostě ať se platí víc za energie a to a vy zbytečně strašíte, tak já jim vždycky říkám, protože řada z nich jsou jako takový ti kovaní národovci, a já to nemyslím jako nutně pejorativně, já jsem taky jako patriot celkem.
Já jim říkám, jako jestli se chcete bavit o suverenitě této země, tak suverenita každé země po všech zkušenostech ze světa vám říkám, tady místo přísežně prohlašu, suverenita každé země začíná a končí schopností nebo neschopností řídit vlastní veřejné finance, vlastní kasu. Mm-hmm. V okamžiku, kdy ji nemáte, tak žádnou suverenitu nemáte, protože pak jste závislí jenom na rozhodnutích zvenčí. Ať už jsou to mezinárodní instituce, mezinárodní věřitele, mezinárodní banky, kdokoliv jiný, pak nemáte pod kontrolou to základní, prostě svoji peněženku. Jak se budete bavit prostě s vaší manželkou o suverenitě rozhodování v domácnosti, když permanentně budete mít prostě nějaké věřitele, lichváře jako za váma, kteří k vám budou chodit každý den, vy je nebudete moc vyhodit a oni pořád budou chtít, aby prostě peníze, které dodatečně přinesla manželka, jo, tak abyste jim odevzdal. O jaké suverenitě se budete jako v té rodině nula. Bavit? To tam v tu chvíli zmizí. A to je ten problém. Jaké máme vstupy do našeho rozpočtu? Kde Česká republika získává peníze? Daně? Ano. Sociální DPH, zdravotní, ano, sociální zdravotní tak, pojištění. Daně včetně obecně, DPH, takže ano. Já beru i to sociální a zdravotní pojištění v zásadě jako daň. Je to prostě fakticky je to daň, jako rovná daň. Takže největší příjmy jsou z toho sociálního zdravotního, to všichni znají vaši diváci, ať už jsou podnikatelé nebo zaměstnanci, tak ví, o čem mluvíme. Druhá největší položka je to DPH, daň z přidané hodnoty, kterou vlastně všichni platíme v koncové ceně zboží a služeb, které kupujeme na trhu. Pak je velká položka spotřební daně, to znamená ty daně, které zatěžují určitý typ produktů a služeb, typicky prostě alkohol, palivo. Cigarety, palivo a tak dál. Tam, kde ekonomové říkají, je malá elasticita cenová poptávky, to znamená, když máte nějakou závislost, tak většinou jste ochoten zaplatit i víc, i když ta cena roste. Takže spotřební daně a pak samozřejmě ty zbylé klíčové daně, daň z příjmu právnických osob, to znamená to, co platí firmy ze svého zisku, a daň z příjmu fyzických osob, to, co platíme my z našich mest, z našich příjmů. A my jsme udělali obrovský manévr v té dani z příjmu fyzických osob v roce 2020. Jsme udělali jako vlastně velké snížení, všichni jsme byli šťastní a spokojeni. Jenom ta díra, která po tomhle zůstala, je v tuhle chvíli nějakých 120 miliard korun. A nejsme schopni vykrýt vlastně z ničeho jiného, protože když se ptám lidi, jestli jim to vyhovuje, oni řeknou, vyhovuje, chcete zvýšit daně naspátek, nechceme. A chcete teda jako víc žáků na jednoho učitele ve třídě? Ne. A chcete delší čekací lhuty jako ve zdravotnických zařízeních? To ne. Nejde dohromady. Ne. No ale to nejde dohromady, jo. My nejsme schopni ty služby, na které jsme si zvykli a které říkáme, že máme v této zemi ještě oproti řadě jiných zemí fakt jako relativně dobrý, jo. Tak ani ty nejsme schopni jako financovat. Jo. Co příjem z různých majetkových podílů ve firmách v ČEZu? A různých dalších firmách, jasně, dividendy jsou fajn, ale to je vlastně jako jednorázový příjem, vezmete si ho, nemůžete s tím počítat prostě na nekonečně dlouho. A navíc zase proporčně ve vztahu k tomu, co utrácíte, tak to nejsou žádné jako závratné sumy. Závratnou sumu může udělat teď jedna speciální nová daň, kterou my jsme se snažili tady nějak popularizovat a prosadit ve veřejném prostoru, je to takzvaná windfall tax, daň z mimořádných zisků nebo z mimořádných výnosů, která souvisí s tím, že na některých trzích dochází prostě k extrémnímu růstu cen, tak někteří extrémně vydělávají a někteří dní extrémně ztrácí. Asi vy taky platíte víc za energie, než jste platil. Z toho ten výnos může být dočasně vyšší, ale tam platí dočasně, jo. Je to na nějakou omezenou dobu a zároveň z toho kryjete zase ty dočasné výdaje, které máte s cenama energií, kompenzacema firmám, domácnostem. Takže to vás nezachrání z hlediska toho podstatného. To podstatné je to, čemu my říkáme, ježišmaré, diváci se unudí, strukturální deficit. A to strukturální znamená, že vám tam ta díra zůstává bez ohledu na to, jestli se té ekonomice daří nebo ne. Bez ohledu na to, jestli je v dobrých časech nebo ve špatných, tak tam je furt takhle velká díra, 220 miliard korun, kterou nejste schopen financovat, protože nemáte příjmy, které by ty výdaje pokryly. A to je ten náš největší problém. Náš problém ani nejsou dodatečné kompenzace za energie, to je v pohodě. Ani dodatečné náklady za pomoc třeba ukrajinským uprchlíkům. Všechny ty dodatečné mimořádné věci, které souvisí jenom s tou krizí. To je v pohodě, protože ty jsou dočasné, máte na ně nějaké dočasné příjmy a ono to zmizí. No. Ten problém je to, co tam zůstává bez ohledu na všechny krize.
A ten my jsme dramaticky zvětšili, pořád ho zvětšujeme a nemáme se k tomu jako zavírat tu díru. Pojďme se teď prosím pobavit o tom, jak teda vypadá vlastně ta trajektorie naší republiky. Jakž tak jsme se dotkli aspoň co jakoby odbornost tohoto mého podcastu aspoň v tuto chvíli umožňuje. Myslím si, že moc složitý. Ne. Mně se toho velmi líbí, abych naopak rád šel hlouběji, ale myslím si, že jestliže toto téma otevíráme, tak je dobré do něj první nějakým způsobem vstoupit. Myslím si, že nějak máme jasno v tom, že zkrátka náš rozpočet je nevyvážený, to co přichází je výrazně méně než to co odchází. Ano. Musíme si půjčovat i na ty základní mandatorní výdaje, aby ano. naše země vůbec fungovala nějakým způsobem. Ano. To je logicky dlouhodobě neudržitelné. A tak pojďme prosím zkusit namalovat tu trajektorii toho pomyslného letadla, proč míří ke kolizi. Mluví se o tom, že přece, nebo vnímám to tak, a tam vás poprosím o vaši interpretaci, že jsou tu dvě věci. Jedna věc je vůbec výše dluhu ve vztahu k HDP a ano. k tomu k výkonnosti té ekonomiky. A druhá věc potom je obsluha toho dluhu a jeho výhled ve vztahu vůbec k síle té měny jako takové, nakolik jsme schopni vlastně ufinancovávat všechno, co souvisí s tím, že jsme si půjčili. A toto se musí nějak jako spolu držet. A ono to spolu jde, to je jako. To logicky se pohybuje spolu. Čím větší máte ten dluh, tím větší máte ty takzvané náklady na obsluhu dluhu, což jednoduše řečeno jsou vyšší a vyšší úroky, které musíte platit těm svým věřitelům. Jo? A když jsme se bavili o těch mandatorních výdajích, tak já vás nechci děsit. Ale no možná teď je dobrá chvíle děsit. Ale opak, teď do toho krutou pravdu, kterou si spousta lidí nechce připustit. A já jim říkám, musíte. Ze všech těch mandatorních povinných výdajů je jeden mandatorní výdaj, který předbíhá všechny ostatní. A nejsou to ani důchody, ani zdravotnictví, ani školství. První nejdůležitější mandatorní výdaj jsou náklady na obsluhu dluhu. Protože první, co musíte zaplatit, je zaplatit svým věřitelům. Mm-hmm. Protože když nezaplatíte svým věřitelům, tak vyhlašujete bankrot, nebo default, nebo selhání. Jim zaplatit musíte vždycky. Takže tenhle výdaj, tím jak narůstá s tím větším dluhem, tak on vlastně vytlačuje všechny ty ostatní a umenšuje je. Mm-hmm. Protože když už nebudeme platit 40 miliard na obsluhu dluhu, ale za pár let 100 miliard, tak těch 60 navíc, které budeme platit, nám budou chybět úplně všude jinde. V obraně, v policii, u hasičů a tak dál. Proto je to tak strašně zrádné, protože ono to na těch pár let vypadá, že pohoda, ale není. Protože tímhle vlastně opravdu vychylujete to letadlo na tu trajektorii, ze které se to jako vybírá relativně špatně. To podstatné sdělení vlastně k tomuhle, které by mohli jako všichni pochopit, je, že jak jsme se bavili jako o tom exekutorovi nebo o tom lichváři, že vlastně čím víc žijete na dluh, tak tím větší část vašich běžných příjmů vám potom odebírá prostě ten váš věřitel. Je to jasné. A chce větší úroky. Musím splácet úroky, tím se mi nesnižuje dluh, ale strašné prachy musím utratit jenom za to, aby na mě nevyhlásil ten bankrot, tu exekuci, a to je ten náš problém. A to je ten náš problém, ale vy ho zasazujete správně do kontextu, protože jako je logická otázka, co pak nejsou někteří zadlužení víc než my, vzhledem k HDP? Ano, jsou, to je pravda. Taky s tím mají zatraceně velký problém. Mm-hmm. Cestování po Evropě člověka přivede do situací, že najednou vidí, že je potíží v nějakém veřejném prostoru něco, co u nás potíží nikdy nebylo. Já si pamatuju prostě, jak mě fascinovalo, že v Itálii se vede pak normální veřejná debata o tom, proč platíme tolik na úrocích americkým bankám a Goldman Sachs a Merrill Lynch a proč oni teda ty naše těžce vydělané eura jako dostávají. Mm-hmm. A ta odpověď je, no protože my jsme si je půjčili od nich. My jim je vracíme. Akceptovali jsme podmínky toho dluhu musíme dodržet. A tohle byly třeba debaty, které u nás nikdy nebyly, protože to nikdy nebyl problém. Ano. A v okamžiku, kdy tohle nastane, tak víte, že prostě máte zatraceně velkou potíž, protože už se to jednoduše jako snížit nedá. Takže já proto říkám, nedívejme se na ty špatné příklady. Jsou země i v Evropě, které jsou na tom hůř, ale my se přece nikdy jsme se přece v téhle zemi nechtěli srovnávat s těmi špatnými příklady. My jsme vždycky chtěli srovnávat s těma dobrými. To se vracíme k té aspiraci. Koukejme. Ta aspirace byla, jakože se srovnáváme se severem Evropy, že se srovnáváme, vždycky jsme se srovnávali se zeměma jako Holandsko, prostě Německo, Švédsko, Dánsko.
A to srovnání nebylo nepřípadné, minimálně z hlediska makroekonomického, to byly ty země, se kterými pro nás mělo smysl se srovnávat a mohli jsme být vnímáni jako sice pořád ještě chudší, ale země v této kategorii. Střih ostrý, rok 2020 a teď máme 20, 21, 22, 23. Budeme mít čtvrtý rok za sebou, kdy z hlediska toho schodku, toho rozdílu mezi příjmy a výdaji, budeme na úrovni těch jižních zemí eurozóny, které pro nás vždycky byly jako ten ostrašující případ. Jo? A pro mě úplně neuvěřitelná proměna naší DNA. V roce 2010 nás to děsilo a dneska to vlastně někoho jako speciálně neděsí. Jo? Vlastně jsme se takhle jako překmitli jako do úplně jiné části té Evropy k těm špatným příkladům. A ona nás to... Ono to jako nikdo není prostě hrůzou bez sebe na náměstí a nevolá, Ježišmarja, pojďte s tím něco dělat. Teď to děláme my. Já věřím, že ti diváci, kteří se na to dívají, takže si říkají, aha, no moment, tak to být nemůže. Poslední otázka, já jsem slíbil, protože vím, že máte limitovaný čas a už jsme na něm. Jestli stihneme jednu poslední věc. Určitě. Zajímá mě, že totiž podle mě teď začne mezi politiky fungovat retorika pojďme přijmout euro, protože to by bylo ještě takový další vytloukání klínu klínem, že ta měna, ve chvíli, kdy tady bude přijaté euro, tak se jako opře o tu masivnost toho eurotrhu, který prostě je mnohem robustnější než trh, ve kterém se pohybuje koruna. Ale oni nás teďka nebudou chtít, že? To je právě, to je přesně, říkáte to úplně přesně. Já jsem vždycky říkal, jako, že Češi moc nechtějí euro, protože nepotřebují jinou měnu, když ta vlastní jim slouží relativně dobře a když jsou relativně schopni se stabilizovat sami. Já jsem vždycky říkal, že Češi budou chtít přijmout euro, když tak, to jenom ze zoufalství, když nebudou najednou schopni kontrolovat své vlastní veřejné finance. To jsme zoufalství. Blízko. A když se mění tahle nálada, když vlastně najednou lidi říkají, hele, nebylo by nám teda líp jako s jinou měnou a s jinýma pravidlama a tak, tak vidíte, že vlastně máte domácí problém. Ono vám to vlastně jako jiným způsobem indikuje to, že máte jako doma problém. Když najednou my jako Češi, že jo, jako černí pasažíři často si říkáme, nebylo by někde něco levnějšího, co by mohlo být jako levnější a zalíp a co by nám mohlo přinést víc peněz. Nicméně, když vstupujete ze zoufalství, tak je to přesně v okamžiku, kdy neplníte kritéria a ten klub vás nechce přijmout. Protože vy nejste v tu chvíli posilou stability, ale vy jste případně dodatečným problémem. Takže u vstupu do eura je to jako zajímavý paradox, že buď jste schopen se stabilizovat velmi dobře sám, pak u těch stabilních zemí, jako je Švédsko, jako je Dánsko, ta motivace jako vstupovat je relativně malá. Nebo chcete vstoupit, ale pak většinou, protože máte pocit, že můžete ten svůj problém rozložit mezi všechny ostatní a že se můžete opřít o všechny ostatní, ale když máte tuhle motivaci, tak většinou v situaci, kdy je vám zle a kdy ti ostatní vás nechtějí přijmout. Jo? Takže já jako tyhle řeči já beru opravdu jako s odstupem. Zejména když vidím, že třeba i některé vládní strany, které jsou jako hodně pro euro, jo, jsou přesně ty, které jako v těch rozpočtech chtějí dělat spíš ty horší věci. Jo. Takže to zase nejde dohromady. Zdravý rozum. Měli bychom vzít náš zdravý rozum do hrsti, nejenom doma, když obracíme korunu, ale když jdeme volit a když sledujeme, jak o rozpočtu hovoří ti, kteří politici, protože ti, kteří teďka mají odvahu říkat to, co nechcem slyšet, to jsou možná ti správní, které potřebujeme do té veřejné debaty pustit. Třeba to tak je, třeba máte jako správný odhad, že ty špatné zprávy v jednu chvíli budeme chtít slyšet a budeme připraveni jako podle nich i jednat. Asi nám to bude jako ještě chvilku trvat. Často k tomu ale ten zdravý selský rozum nestačí. Vy víte, že jestli jste teda tohle čet, tak vy víte, že já prostě strašně rád používám tu větu, jakože věda začíná teprve tam, kde vám nestačí zdravý selský rozum. Jo? Protože spousta věcí, které zdravým selským rozumem jsou přece úplně jasné. Jo? Jakože prostě slunce se otáčí okolo země. To jsme si mysleli. Nemůžu utrácet víc, než kolik domů si nesu. Jo. Ale to zrovna je jako dobrý zdravý selský rozum, ale on vás občas klame. Ale v těch financích, Ano. Tam normální zdravý selský rozum fakt funguje. Fakt jo. To jako neexistuje země, ve které byste mohl říct, zdravý selský rozum tam nebyl dobrým vodítkem pro řízení veřejných financí v dlouhém období. To je jako taková není.
Já vám mnohokrát děkuji za čas, energii a věci, které jste tady takhle otevřeně pojmenoval. Já jsem to na začátku slíbil, že se vás zeptám. Nelitujete toho času, který jste tady strávili? Ne. Ne, vůbec ne. To musím říct, že jako dělat rozhovor v takovémhle prostředí a s váma je jako opravdu mimořádná zkušenost, to se mi nestává. Takže já děkuji. Já si toho moc vážím. Děkuji pěkně. A já mám pro vás dárek. A to je, jsem se dohodl s jedním z partnerů, kteří mě pomáhají a mám, jste úplně první, kdo to dostane, mám takovéhle termosky Houseboat. Vyražené, tak to je prosím pro vás. Tak díky tomu si pak taky můžete vzpomenout, že byste se sem třeba chtěl někdy vrátit a že bychom se mohli pobavit i odborněji. Fajn, kdykoliv, jestli chcete, můžu přinést slidy, rovnice a tak ale dále. Skvěle, a opravdu budeme, jo? Opravdu budeme si kreslit a já budu pořád sledovat, jestli užíváte nebo ne. Jo? Ne, reálně, já si myslím, že minimálně, kdyby po dnešku si aspoň část našich diváků rozklikla ten rozpočet naší země, tak to bude nesmírně to by dobře. Fajn. To by bylo fajn. To by bylo opravdu skvělý. Tak prosím. Máme domácí úkol. Buďte zdrav, ať se vám daří. Díky. Díky za váš zájem o stav českých financí. Je to jízda, že? Pokud mne a můj tým chcete podpořit, dejte nám like, zaklikněte si odběr, anebo můžete odebírat bonusový obsah videa bez reklam a získat další videa na www.herohero.co/Petr Horký. Zdravím vás z Houseboatu na Vltavě. Ahoj! Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.